Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Jako obvykle na úvod vás ze všem nejdřív požádám o vypnutí nebo stišení vašich mobilních telefonů, za což vám předem všem velmi děkuji. A je mi ctí, že tady mohu přivítat našeho dnešního hosta, Ladislava Skrpka z katedry fyziky nízkých teplot Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který byl tak laskav, že se uvolil nám tady dneska povědět něco o nízkých teplotách a o supratekutosti, čímž tady volně navážeme na předchozí přednášku Davida Šmorancera, která tady proběhla asi měsíc zpátky, takže já děkuji, že jste přišel a předávám vám slovo. Já děkuji za úvod a jsem velice potěšen, že jste přišli v takhle hojném počtu, protože je vždycky krásné vidět plný dům a těší mě, že nízké teploty se těší takovéhle oblibě, už proto, že když se podíváte na tu skupinu, kterou mám tu čest vést na Matematicko-fyzikální fakultě, tak tady vidíte několik lidí, kteří tady buď už odpřednášeli, David Šmorancer tady zleva, a ten mimochodem se příští měsíc, pokud se nestane něco velice neočekávaného, tak se stane docentem. A bude tady také Marco Lamantia, také člen naší skupiny, který už je s námi asi 6 let, přijímal jsem ho jako postdoka a ten už docentem je. Jinak jsou tady moji bývalí doktorandi, Emil Varga, Dan Duda, ten je teďka na Západočeské univerzitě v Plzni jako odborný asistent, Emil je na postdoku ve Edmontonu v Kanadě. Tohle to jsou současní doktorandi. Petra je na Royal Holloway na doktorantuře. Byl s námi Martin Jackson, ten teďka, protože se bál Brexitu, tak je zpátky ve Spojeném království a je zaměstnán u Oxford Instruments. No a ten, který je ještě o 10 let zhruba lepší než já, Miloš Rotter, který nám ještě pomáhá s experimentem. To je potřeba, protože musíme si uvědomit, že fyzika nízkých teplot je hlavně v experimentální části kolektivní disciplínou a čím víc rukou, tak tím lepší výsledky. Takže tady je jenom ten úvod, ten já přeskočím, to jste si mohli přečíst dál a začal bych trošku z historie. Samozřejmě, že získávání nízkých teplot bylo původně vyzváno praktickými potřebami. Hlavně šlo o uchovávání a dlouhodobé uchovávání potravin. Víte, že všechny pivovary vždycky v zimě mocně ledovaly, aby měly co možná nejnižší teploty pro ležáky a tak dál, a tak dál. Takže vždycky byl velikánský důvod, aby se nějakým způsobem docílilo co možná nejnižších teplot už z těchto praktických důvodů pro uchovávání potravin. Co se týče fyziky, tak prvním, kdo se seriózně zabýval zkapalněním nejrůznějších látek, byl Michael Faraday. Ten už v 18. století a začátku 19. století zkapalnil většinu dneska takových těch známých plynů, jako třeba amoniak nebo kysličník uhličitý, a dělal to prostou destilací. A protože se s tím moc nepáral, tak prostě všechny plyny a všechny látky, které se mu nepodařilo zkapalnit, tak jednoduše nazval, že to jsou permanentní plyny a šel od toho. Takže pro něj i vzduch byl třeba permanentní plyn, samozřejmě. Ale ukázalo se, že tomu tak samozřejmě není. A přišli dva Francouzi, lépe řečeno jeden Francouz a jeden Švýcar. A tehdy na základě zdálo by se rozdílných experimentů se jim podařilo zkapalnit kyslík. Ten kyslík vře při teplotě asi 90 kelvinů. Víte dobře, že jsme v oblasti nízkých teplot, já tam potom ukážu ten takový logaritmický teploměr, takže budeme teplotu počítat od absolutní nuly. Takže vře asi při teplotě 90 kelvinů. A tihleti pánové se zasloužili o to, že jej zkapalnili. To jejich zařízení potom si koupili naši kolegové na sever od nás, v Krakově, a byli to Zygmunt Wroblewski a Karlo Olševsky, kteří zdokonali to jejich zařízení a podařilo se jim zkapalnit dusík. Jak asi jistě všichni víte, i na přírodovědě dusík se momentálně používá v široké míře pro nejrůznější účely. Vře při teplotě asi minus 200 stupňů Celsia, teda asi 78 Kelvina. A tu jeho teplotu varu, když máme dusík v nějaké nádobě, tak nevíme nikdy moc přesně,
A to je proto, že tam do té nádoby vždycky kondenzuje vzdušný kyslík a vždycky ta teplota se dá určit s přesností tak plus minus 3-4 kelviny, většinou je vyšší než těch 78. Musí se s tím dusíkem pracovat opatrně, ale jinak je to celku inertní plyn, takže zase žádnou zvláštní opatrnost nevyžaduje. Nesmíte si to nalít do bot, nesmíte to strkat ruce na moc dlouho a tak dál. A jako funguje to velice dobře a jak říkám, je to nejznámější kryogenní médium. Ale pojďme dál. Tenkrát se nepodařilo zkapalnit vodík a velice dlouho trvalo, protože tam je velký skok od teploty zkapalnění nebo teploty varu kyslíku k teplotě varu vodíku a to se podařilo až tomuto pánovi, Jamesi Dewarovi a základem toho byl vlastně vynález takového jednoduchého zařízení, který dneska všichni známe v podstatě jako termoska. Ale vzhledem k tomu, že my se pohybujeme ve vědeckých kruzích, tak tomu říkáme odborně Dewarova nádoba. Většinou jde o to, že původně to byla nějaká skleněná nádoba, která měla dvojité stěny, které byly zevnitř ještě postříbřené, a to proto, abychom ještě zabránili přenosu tepla zářením, aby se to záření odráželo od té vnitřní vrstvy. No a samozřejmě nejlepší je, aby to nevedlo, když tam není nic. Když to všechno odčerpáte a je tam vákuum, tak vákuum vám vedením nevede, tudíž takováhle termoska velmi dobře uchovává kryotekutě. A tenhle ten pan Dewar dokonce na zasedání slavné Královské společnosti v Londýně demonstroval, že dokáže zkapalnit vodík. A potom teprve přišel čas na helium. Dewar, ačkoliv se o to snažil v podstatě celý život, tak se mu nepodařilo zkapalnit helium. To byl poslední tehdy známý plyn, který se nepodařilo zkapalnit. A podařilo se to až tomuhle pánovi, Heike Kamerling-Onnesovi v Leidenu. V podstatě pan Kamerling-Onnes to byl první člověk, který tu vědu provozoval, řekl bych, téměř na průmyslové úrovni. Bylo to potřeba. On si zavolal nejlepší skláře z Německa, on měl vynikající techniky, soustružníky z Anglie. A když se podíváte na tuho aparaturu, ve které byl zkapalněn tenkrát ten první experiment s heliem, tak vidíte, že byla skleněná a myslím si, že kdybychom ji dneska chtěli vyrobit, tak bychom těžko hledali skláře, který byl schopen takovouhle věc vyrobit. Vidíte, že to vypadalo asi zhruba takhle. Bylo to na takové opravdu průmyslové bázi. A Kamerling-Onnes se za to zkapalnění helia dočkal Nobelovy ceny. A můžu říct, že mu ještě jedna Nobelova cena asi uklouzla. A to proto, že dneska víme, že i v tom prvním experimentu, když ho zopakujeme, nebo lépe řečeno stačí, když se podíváme na velice podrobný a pečlivý zápis toho experimentu, tak víme, že určitě v tom svém aparátu dosáhl teploty zhruba asi 1,5 kelvinu, což je níž, než je teplota supratekutého přechodu value. Ale Kamerling-Onnes si toho nevšiml a čekalo to ještě dlouhá léta, jak vám později řeknu, než k objevu supratekutosti vlastně došlo. Co se týče dnešního stavu, tak u nás v Troji jsme měli velikánské a ošklivé povodně, jak všichni víte v Praze, a veškeré kryogenní zařízení, které jsme měli v laboratořích, které byly v tom bloku těžkých laboratořích, byly zaplaveny asi do takovéhle výše v těch laboratořích, včetně zkapalňovače, tak jsme tehdy vybudovali nový kryopavilon. V tom kryopavilonu máme zkapalňovač helia. Moderní zkapalňovač helia pístový vypadá zhruba takhle. Je schopen produkovat asi tak 36 litrů helia za hodinu. Máme tam teď i větší nádobu na 3000 litrů a v podstatě zásobujeme celou pražskou kotlinu, včetně, řekl bych, celých Čech. A další zkapalňovač v České republice dneska už je pouze na Ústavu přístrojové techniky v Brně. Těch zkapalňovačů tady bylo v nedávné době víc, ale nyní zůstaly jenom dva. Tak, a teďka o těch nízkých teplotách. Já jsem si vědom toho, že už David tady tenhle ten obrázek nebo podobný obrázek ukazoval. Jako třetí termodynamická věta říká, že absolutní nulu
nemůžeme konečným počtem kroků dosáhnout. Je to podobné jako s rychlostí světla. Také se k ní můžeme libovolně přiblížit, ale nemůžeme jí dosáhnout. Ale můžeme se k ní libovolně blízko přibližovat. A já jsem tady nakreslil tu osu v logaritmické stupnici. Proč? Ono to vlastně krásně vystihuje ten fakt, že ta absolutní nula je vlastně někde dole v nekonečnu, nemůžeme se k ní dostat. A když se podíváte tady nahoru, nad 100 Kelvina, nebo nad 300 Kelvina, což je pokojová teplota, tak tam nás to dneska zajímat nebude. Ale tam příroda kdysi dávno provedla jeden experiment, který mu říkáme velký třesk. Tam byly velikánské teploty a tak dál. Ten neumíme zopakovat a příroda dokáže, nebo dokázala vytvořit teploty o mnoho a mnoho řádů vyšší, než jsou ty teploty, které nás běžně obklopují. Když půjdeme dolů, tak jak uvidíte, od těch 300 Kelvinů k tomu dusíku, kyslíku, heliu, který kapalní při 4,2 Kelvina, není zase tak moc daleko z hlediska té logaritmické stupnice. Zhruba se dá říct ale, že dosažení kolikrát níž teploty je stejně náročné vždycky. To znamená, dostat se od pokojové teploty třeba k heliu o dva řády je stejně technologicky náročné, jako se dostat o dva řády níž a tak dál. A dneska už v laboratoři dokážeme získávat teploty na úrovni pikokelvinů. Ale co nejzajímavější je, že tyhle ty teploty nikde v přírodě nejsou. Je tomu tak proto, že po tom velkém třesku, jak jsem se zmínil, tak vlastně tady pořád po něm zbývá takzvané reliktní záření, které k nám přichází ze všech stran a střední teplota toho reliktního záření je někde na úrovni 2,7 Kelvina. To znamená, že v podstatě nikde na světě, nikde ve vesmíru nejsou žádná místa, o kterých bychom věděli, která jsou výrazně chladnější než ta střední teplota reliktního záření. Takže tady lidský dokáže přebít přírodu a v každé solidně zařízené nízkotní laboratoři dokážeme získat teploty, které jsou o několik řádů nižší, než je vlastně ta teplota reliktního záření. A dokážeme proto vytvořit experimentální podmínky, které nikde ve vesmíru nejsou realizovány. No pro mě je to naprosto fascinující věc a to je vlastně jedna z hlavních motivací, proč jsem fyziku nízkých teplot si zamiloval a proč jsem tak rád, že se jí můžu a mohl jsem se takhle věnovat. Že přece to je fantastický, já můžu dělat něco, co nikde na světě, nikde ve vesmíru není. A ukázalo se, že to není tak, že když budu snižovat teplotu, takže fyzika bude chudší a chudší. Že to bude tak, jak si původně fyzici představovali. Že vlastně teplota je vlastně mírou střední energie molekul. Když mám, dejme tomu, tady v téhle místnosti molekuly plynu, ty mají nějaké maxwellovské rozdělení rychlostí, narážejí do stěn a tak dál. A když budu snižovat teplotu, tak se budou pohybovat pomalejš a pomalejš. No a ten základní představa je taková, že když se to všechno zastaví, tak je prostě ta absolutní nula. Ale ta těch minus 273,15 Kelvina, což je teda 0 stupňů, minus 273,15 Celsia, což je 0 stupňů Kelvina, to je pro nás bod, od kterého teplotu při nízkých teplotách samozřejmě měříme. Tím heliem se dostaneme jenom o dva řády níž. Abychom se dostali ještě na nižší teploty, tak musíme použít trošku sofistikovanější metody. Já se o nich za chvíli zmíním. Ale můžu říct třeba to, že co se týče termometrie, tak současná citlivost fyzikálních teploměrů je někde na úrovně 50 pikokelvinů, možná, že ještě níž. A když si vezmeme, že třeba víme, že vesmír se roztahuje, expanduje, a tím, jak expanduje, tak vlastně chladne, tak lze uvažovat o experimentu, že bychom, dejme tomu, někde na oběžné dráze měli velice citlivý teploměr a velice přesně měřili v čase, jak se mění teplota vesmíru. Takový experiment je o něm aspoň uvažováno, zatím ještě nebyl realizován. Ale citlivost těch teploměrů, které jsou k dispozici, na to stačí.
A teďka ještě další věc, musíme si říct, o jaké teplotě mluvíme. Protože když řeknu teplota, tak pro mnoho z vás bude velkým překvapením, že třeba v pevných látkách můžeme definovat ne jednu, ale třeba i několik teplot. Proč? Protože dejme tomu, jak se o tom zmíním dál, budeme teplotu získávat adiabatickou demagnetizací, jadernou adiabatickou demagnetizací, tak budeme chladit jaderný systém. Ale ten systém těch jader, ten je jenom velice volně vázán s vodivostními elektrony a s vříškou. A ta teplota těch jader se může klidně o několik řádů lišit od teploty, kterou byste změřili, kdybyste prostě, když to řeknu obrazně, přitiskli na tu látku teploměr. A teprve po velmi dlouhé době je to svázáno takzvaným Coringovým vztahem, se vlastně ty teploty pomaličku vyrovnávají a obě ty součásti pevných látek, teda ten jaderný systém a ten zbytek, to znamená vodivostní elektrony plus mřížka, by spolu jako měli tu teplotu shodnou. Takže i na to se musí dát pozor. Ale já bych se chtěl věnovat hlavně heliu. Helium jako takové máme v přírodě ve formě dvou stabilních izotopů. Existuje ještě jeden nebo dva, o kterých se zmiňovat nebudu, protože nejsou stabilní. Ale to helium 4, to, které je v přírodě běžné, tak to má jádro, které je vlastně alfa částice. To znamená, že to jádro se stává ze dvou protonů a dvou neutronů. Když to heliu 3 v jádru jeden neutron chybí. A kromě toho samozřejmě kolem krouží v S slupce dva elektrony. Takže helium má zaplněno ve slupku, nevytváří molekuly, kromě speciálních případů tzv. Excimerových molekul, ale to je speciální, takže normálně helium nevytváří molekuly, ale nebo můžeme říkat, že to jsou jednoatomové molekuly, chcete-li. A velice moc se ty dva izotopy liší. Proč? Protože ať počítám, jak počítám, tak jak neutrony, tak protony, tak elektrony jsou fermiony, které mají spin jedna polovina. Když je skládám, ať chci, jak chci, tak když jich mám lichý počet, tak výsledný počet je vždycky polocelý. To znamená, helium 3 je fermion. Kdežto helium 4 je bozon. To znamená, že se fermiony a bozony velice liší. Fermiony, můžeme jim říkat, že to jsou nesnášenlivé částice, jako kdyby měly lokty. Snaží se kolem sebe udělat místo. Kdyby nebylo fermionu a Paulyho principu výlučnosti, tak by se všechno zhroutilo a všechny elektrony by se zhroutily na jádra a všechno by to, nějak by to prostě nefungovalo. Kdežto ty bozony, to jsou částice snášenlivé a chovají se naprosto jinak, podle takzvané Bozovy-Einsteinovy kvantové statistiky, kdežto fermiony vykazují Paulyho vylučovací princip a podřizují se Fermiho Dirakově kvantové statistice. To ovšem platí pro nízké teploty. Při vysokých teplotách obě tyhle ty dvě statistiky přejdou na klasickou statistiku, na takzvanou Boltzmannovou statistiku, takže při pokojové teplotě, která je pro helium možno považovat ji za vysokou, tak se to helium 3, helium 4, ty izotopy se chovají v podstatě stejně. Téměř jako ideální plyn. Jenom ten helium 3 je o něco lehčí, protože mu chybí ten jeden neutron v jádře. Ale když budeme snižovat teplotu, tak si jejich vlastnosti začnou lišit diametrálně. A můj učitel, pan kolega Odehnal z Řeže, ten vždycky o nich mluvil jako o dvou bratřích, ale nevlastních, kteří se mají rádi při vysokých teplotách a při nízkých teplotách. Tomu tak není. To helium, co je zajímavé, to nebylo objeveno na Zemi, ale helium, proč se vlastně jmenuje helium? Je to proto, že když astronomové zkoumali spektrální čáry, které nám jdou od Slunce, tak zjistili, že tam jsou nějaké spektrální čáry, které neodpovídaly žádnému tehdy známému prvku na Zemi. A protože ty čáry pocházely od Slunce a Slunce se řecky řekne helios, tak odtud ten název helium. Helium se na Zemi také získalo anglický
fyzik nebo chemik Ramsay až někdy v 90. letech 19. století z uranových minerálů. A to kapalné helium je vlastně strašně podivuhodná tekutina. Vypadá jako voda, ale je zhruba asi 7x lehčí a vykazuje strašnou řadu strašně zajímavých vlastností, o kterých se pokusím krátce pohovořit. V tom roce 1908, teda pan Kamerlin Konas, jak už jsem zmínil, tak ho poprvé zkapalnil. Tadyhle máme fázový diagram toho helia. Normální fázový diagram vypadá vždycky trochu jinak. Pokud se na tenhle ten fázový diagram podíváte a zamyslíte se, tak tam zřejmě a zjevně něco chybí. Chybí tam takzvaný trojný bod. Že tohle to je třeba fázový diagram dusíku. Trojný bod je takový bod, ve kterém mohou koexistovat všechny tři fáze, to znamená kapalná, plynná a pevná. Potom existuje samozřejmě kritický bod, protože výš než kritický bod sebevětším tlakem neumíme ten plyn zkapalnit. Ten existuje u helia také, je to někde na úrovni 5,2 Kelvinu. A jak už jsem říkal, tady ta osa je tady v logaritmickém měřítku, tady to je v lineárním, tak při normálním tlaku, který je asi 100 kPa, jedna atmosféra, tak to helium vře při teplotě 4,2 Kelvina. Tohle to je křivka nasycených pár a ta křivka nasycených pár je rovnovážná křivka nasycených pár. To znamená, že můžeme počítat s tím, protože tam je fázový přechod prvního druhu mezi kapalinou a plynem, že může mít přehrátou kapalinu anebo podchlazený plyn. Ale teď si představte, že máme nějaký vzorek, nějak jsme zkapalnili helium, takže jsme někde tadyhle a teď nějakým způsobem ho budeme ochlazovat. Tak budeme v normální kapalině. Historicky se jí říká helium 1. To helium 1 už samo o sobě je fantastická věc. Ono to je látka, která má nejnižší viskozitu ze všech známých látek. Velice ochotně teče tenkými kapilárami, má viskozitu zhruba 100x menší než voda a 1000x menší než vzduch, měním kinematickou. Takže s ním se provádějí krásné experimenty, po kterých se zmíním. Ale když budeme chladit dál, tak překročíme tuhletu čáru. Tahle ta čára, to se říká lambda čára, za chvíli vysvětlím proč, a dochází tam k fázemu přechodu druhého druhu, a to helium 1 se stává supratekutým a historicky opět ho označujeme jako helium 2. A mezi odmasty 1 a 2, jak už jsem říkal, neexistuje žádné skupenské teplo, to znamená, že jde o fázový přechod druhého druhu, nemůžou existovat současně. A co je fantastická věc, že při tom přechodu se zvýší tepelná vodivost toho helia zhruba asi několik milionkrát. To znamená, že to supratekuté helium vede teplo mnohem lépe, než třeba měď za pokojové teploty, zhruba 100 000x lépe. To je fantastická věc, protože to helium 1, to vede teplo, když to řeknu lapidárně, stejně blbě jako voda. Když to helium 2 je fantastický tepelný vodič a dokonce pan Petr Leonidovič Kapica, který supratekutost objevil, tak jeho první název byl ne supratekutost, ale ruský svěrchteplaprovodnost, což znamená vlastně jakoby supratepelná vodivost. Až teprve později po analogii se supravodivostí se vlastně ten jev nazval supratekutost. Tak, pojďme dál. Já jsem říkal, že té čáře se říká lambda čára. Je to historicky dáno tím, že když budete měřit teplnou kapacitu v závislosti na teplotě, tady vidíte, tady jsou ty 4,2, tak někde nad teplotou 2 kelvíny, je to asi 2,17 kelvínu, se vám stane taková věc, že teplná kapacita vzroste na neměřitelně velkou hodnotu a potom zase s teplotou velice rychle klesne. Pokud máte trošku představivost, tak tato závislost vypadá jako řecké písmeno lambda a proto fyzici nazvali ten přechod lambda přechodem. A tadyhle ta čárkovaná čára, to je teoretická předpověď, jak by se měl chovat ideální Bohského plyn bez interakce, který by měl hustotu stejnou jako kapalné helium.
vrátím se k tomu. Teďka, co je fantastická věc je, když se podíváte do kryostatu, třeba skleněného, aby tam bylo vidět, a budete tam mít to helium, tak to máte v podstatě stejnou situaci, jako kdybyste měli ve skleněné konvici vodu, a ta voda se samozřejmě vaří. Vře bublinovým varem, je to krásně vidět, to helium vře také. A když se podíváme, tak to vypadá ze strany asi zhruba takhle. A když čerpáme páry, nasycené nad tou hladinou, tak snižujeme teplotu a díky tomu vlastně se pohybujeme v tom fázovém diagramu po teplotní ose směrem doleva. Pak se to začne vařit velice silně a najednou se něco stane, udělá to plesk a při té teplotě lambda bodu se vlastně vytvoří naprosto rovná, krásná hladina. Dá se říct, že povrch toho supratekutého helia je vlastně nejdokonalejší plocha, kterou příroda dokáže vytvořit. Je rovná s přesností na jednu atomovou vrstvu helia. Samozřejmě na ní mohou být povrchové vlny, kterým říkáme riplony, ale je strašně zajímavé třeba provádět fyziku, také se mi to poštěstilo v životě a můžete třeba zachytit elektrony nad povrchem nebo jonty pod povrchem kapelného helia a dejme tomu studovat dvojrozměrnou krystalizaci nebo podobné zajímavé věci. Co se týče objevu supratekutosti, tak i když ta křivka, kterou jsem vám ukazoval, ta byla naměřena už někdy v roce 1928-1930 spolupracovníky toho Kamerniga Onese, tak se báli nějakým způsobem všechno publikovat, a to proto, že se jim zdálo, že ty výsledky nebyly dostatečně reprodukovatelné. A vlastně objev supratekutosti datujeme až do roku 1938, kdy Petr Leonidovič Kapica a pánové Elena Meissner publikovali tyhle ty dva články. Jenom bych chtěl podotknout, že tohle nejsou první stránky těch článků. To jsou kompletní články v Natureu z roku 1938, takže těm pánům stačilo velice stručně vyjádřit to, co viděli, všem srozumitelně, a od téhleté doby vlastně datujeme, že byla objevena supratekutost. To supratekuté helium má strašnou řadu opravdu neobyčejných vlastností. Představte si, že tady to mám tak, jak to bylo historicky, že máte takovouhle nádobu, tam má dvojité stěny, skleněné, a teďka vy tady dovnitř nacpete nějaký jemný prášek, stačí na to třeba nějaký jemný dámský pudr, ucpete to kouskem vaty, aby se vám to nevysypalo ven, tadyhle máte jednu díru a teďka nějakým způsobem na to pustíte do kryostatu světlo. A teď z něčeho nic vám tam vznikne takováhle krásná fontána. Kdybyste se rozkrájeli klasickou fyzikou, takovýhle jev nevysvětlíte. Já vám můžu ukázat, jak to dokážeme demonstrovat u nás v laboratoři. My místo toho prášku, který tam byl vevnitř, tak máme tadyhle ve dně něco, čemu říkáme sintrované stříbro. Ono se dá získat stříbro, které má částečky, které jsou o mnoho menší, než je mikron. A když ty částečky slisujete na hustotu, která zhruba odpovídá asi tak polovině hustoty pevného stříbra, tak získáte vlastně takovou houbu. A ta houba, ta má strašně jemné kanálky, skrz které jako normální kapalina neproteče. To helium 1 neproteče. Ale když ochladíte helium pod tu teplotu lambda bodu a stane se supratekutým, tak supratekutá složka, o čem bude řeč později, vlastně tou houbou proteče a může nějakým způsobem nastat ten fontánový jev. Dá se vyvolat tím, že místo toho světla tady vevnitř máme malý odpor a prostě tam zatopíme. Když se na to podíváme, jak to vypadá v kryostatu, tak to vypadá zhruba takhle. Tohle je skleněný kryostat a v tom skleněném kryostatu tady je hladina helia. Tadyhle je ta kapilára, tady končí ta kapilára. Tady je konec té kapiláry. A když tam začneme topit, tak vidíte, že odtud začne krásně stříkat ta fontána. A když přitopíte, tak ta fontána může stříkat v podstatě až metr do výšky. Čili takováhle věc
nevysvětlíte klasickou fyzikou. Tak pan Kapica, ten prováděl velice zajímavé experimenty. Například tenhle ten experiment, kdy opět měl nějakou tu dvorovou nádobu svojí, vevnitř měl ještě jednu a tadyhle měl takové velice dobře zabroušené optické disky, které proti sobě přitlačoval. A snažil se zjistit, jak těsná musí být ta mezera, aby dovnitř nic neproteklo. A zjistil, že ať se snaží, jak se snaží, že mu to není nic platný, a když vevnitř zatopí a měří teplotu, tak se dovnitř nějakým způsobem dostane supertekuté helium a ještě navíc se tam změní teplota. Čili to je zajímavá věc. A pak udělal další experiment, který mu říkáme Kapicův mlýnek. Představte si, že tohle všechno je v kryostatu potopené pod tím supertekutým heliem a tady máte vevnitř tom kryostatu třeba ještě takovouhle skleněnou nádobu a vevnitř ní máte odpor topný. Vy tam zatopíte a tady hledáte vrtulku. A když tady zatopíte, tak se vám tady ta vrtulka roztočí. Něco jako Kruxův mlýnek. Až na to, že to nefunguje vůbec jako Kruxův mlýnek. Funguje to tak proto, že se ukázalo, že to helium supratekuté se stává ze dvou, vlastně jakoby zestává ze dvou komponent. Jedna je normální a jedna supratekutá. A ta supratekutá teče bez odporu a ta normální ne. A ta supratekutá díra se dá velice dobře demonstrovat i na takovýmhle experimentu. Když to helium je při teplotě vyšší než je lambda teplota, tak vidíte, že dolů nic neteče. A když se tam to ustálilo, tak dovnitř tou supratekutou dírou nebo tou, dejme tomu, houbou z toho stříbra vám krásně protéká supratekuté helium. No a teďka další kouzla. Představte si, že máte kryostát s heliem 2, vezmete zkumavku a potopíte zkumavku do toho helia 2. A chvíli počkáte a ta zkumavka vám sama nateče. Tak tu zkumavku vezmete a povytáhnete jí kousek nad to helium a ona zase sama vyteče. A když ji vytáhnete ven, tak vyteče úplně celá. Čili opět klasická fyzika tady selhává, ale ukazuje se, že vlastně helium supratekuté smáší veškeré pevné povrchy a na těch pevných površích vytváří takzvaný supratekutý film a ten supratekutý film vlastně funguje jako spojité nádoby. Jako kdybyste měli čajník a v hrdle a v těle toho čajníku máte vyrovnané hladiny. A tady vlastně to spojení mezi těmi dvěmi hladinami hraje ten supratekutý film. Možná, že trošku praktičná, jak ty teploty, při kterých experimentujeme, vlastně můžeme dosáhnout. No nejjednodušší je fungovat při kapalném dusíku. Kapalný dusík nevede elektrický proud a je to vcelku inertní kapalina, tak když si vezmete takovou devarovou nádobu a libovolný experiment do ní prostě namočíte, tak fungujete. Můžete čerpat páry nad tím dusíkem a můžete se dostat někam až k 50 kelvinům. Když chcete to stejné udělat s heliem, tak už to tak jednoduché není. Protože to helium má velice nízkou výparnou kapacitu a kdybyste ho měli jenom v jednoduché nádobě, tak vám dlouho nevydrží. V podstatě jedním wattem odpaříte za hodinu asi 1,3 litru kapalného helia. Takže by vám ten experiment dlouho nevydržel. Ale když budete kolem všechno ještě namáčet do dalšího kryostatu s kapalným dusíkem obrazně, tak si velice pomůžete. Proč? Protože hlavním nepřítelem je přenos tepla zářením od pokojové teploty a víte, že záření se šíří s rozdílem teplot na čtvrtou. A když ten dusík vře při teplotě, dejme tomu, třikrát nižší, než je pokojová teplota, tak ten přenos zesílíte nebo zeslabíte 3/4 a potom už je jednoduché experimentovat s heliem. Když se chcete dostat na ještě nižší teploty, tak už to je velice technologicky náročné. A když se podíváte na tenhle ten graf, tak tady po ose X je směs helia 4, tady by bylo čisté helium 4 a tadyhle, kde je jednička, by bylo čisté helium 3. Takže tadyhle, to znamená vlastně kolik je tam koncentrace toho helia 3 v roztoku helia 3, helia 4.
A teď si představte, že jste někde tady a chladíte. A zjistíte, že tahle ta čára, to je lambda čára, takže tady by byla, pro to helium 4 by byla někde na té teplotě 2,2 Kelvinu, jak už jsem předeslal. A když budu, dejme tomu, někde tady a budu chladit, tak se mi stane to, že v tom roztoku mi to supratekuté helium 4, teda helium 4 mi přejde do supratekutého stavu, ale to helium 3 zůstane normální. A když přejdu tady hlasem na tuhletu křivku, tak se stane něco zajímavého. Ta směs se spontánně rozdělí a bude tam mít vlastně obohacenou fázi helia 3, která bude plavat, jako třeba líh na vodě nebo volej na vodě, na koncentrované fázi helia 4, protože helium 4 je těžší. A když budete snižovat teplotu až k absolutní nule, tak zjistíte, že rozpustnost helia 3 v heliu 4 je konečná, je to asi 6%, a toho se dá využít v zařízení, kterému se říká rozpouštěcí refrigerátor. Já myslím, že nemám tolik času, abych podrobně popisoval, jak ten rozpouštěcí refrigerátor funguje, ale když vhodně využijete vlastností právě té směsi helia 3 a helia 4, tak vytvoříte přístroj, který může v kontinuálním režimu dosahovat teplot běžně kolem 10 mK, to umíme třeba my v naší laboratoři, rekord je někde kolem 2 mK. A když budete chtít ještě níž, tak si musíte pomoct nějakým jiným způsobem. Například tak, že budete provádět jadernou adiabatickou demagnetizaci. Vezmete si třeba takovýhle blok velice čisté mědi a ten blok nějakým způsobem zavěsíte pod tu rozpouštěcí komůrku toho rozpouštěcího refrigerátoru. Takže když tady ten tepelný klíč zavřete, tak můžete všechno podchladit na tu teplotu zhruba 10 mK. A uděláte to tak, že to bude v silném magnetickém poli. Protože v silném magnetickém poli se entropie mědi chová takovýmhle způsobem a v nízkém magnetickém poli takovýmhle způsobem. A teď si představte, že já to předchladím, dejme tomu na těch 10 mK, a potom tady nějakým způsobem vypnu ten tepelný klíč. Buď to můžu dělat mechanicky, anebo lépe tak, že ten klíč bude supravodivý, protože když tam bude supravodič, třeba hliník, tak ten v supravodivém stavu téměř teplo nevede, je tam rozdíl asi 10 na 5, takže stačí, když tam mám ten tepelný spoj hliníkový a když tam nějakým způsobem zapnu magnetické pole, tak zruším supravodivost, tak mi to krásně povede teplo a můžu to předchladit. A když to magnetické pole vypnu, tak ten hliník přejde do normálního stavu, do supravodivého stavu a téměř nevede. Čili takovýmhle způsobem to můžu teplně odizolovat. A když potom budu pomalu vyvádět to magnetické pole ven, tak to vlastně bude izoentropický neboli adiabatický proces. A já se budu pohybovat po téhle té křivce, budu rovně tady. Prosím? Není to Joseph Snuff. Tohle to je adiabatická demagnetizace. Tohle to je jiná věc. Prostě ta entropie musí zůstat konstantní. Takže se pohybuju takovýmhle nějakým způsobem. Ono to nikdy úplně takhle přesně není. Většinou se pohybuju směrem nahoru, protože vždycky tam jsou nějaké ztráty. Ale můžu se dostat na teplotu, která je hodně blízká absolutní nule. V tomto zjednodušeném schématu by se řeklo, že můžu dosáhnout absolutní nulu, když vyvedu všechno až do nuly, tak to samozřejmě není, protože tam jsou magnetické momenty jaderné v té mědi a ty jaderné magnetické momenty spolu interagují, takže vytváří takzvané vnitřní magnetické pole a já nemůžu demagnetizovat dál, než dohodnete toho vnitřního magnetického pole, které mi vlastně dává limitu, až jak nízko se můžu dostat. Ale s tím jaderným systémem, jak už jsem předeslal, se klidně může dostat na úroveň někde 10 na minus 9 Kelvinu. Tak, a teďka trošku o tom, co to vlastně odnáší ten přechod do supratekutého stavu. Už v roce 1924 tihleti dva pánové, Bose a Einstein, napsali článek. A zajímavé je, já malinko odbočím, že tenhle ten článek do roku 1931 nebyl citován vůbec. V roce 1931 jej citoval holandský teoretik Uhlenbeck s tím, že je špatně. A v roce 1995 se ukázalo, že všechno funguje přesně tak, jak ti to pánové předeslali. A tenhle ten článek má v současné době mnoho tisíc citací. Takže to jenom na okraj, jak je to s Kafem Lenkem. A když uděláme takovouhle
Já tady schválně jsem to tady napsal, abyste viděli, že v tom opravdu není žádná těžká teoretická fyzika. Že když prostě napíšu Bose-Einsteinovo rozdělení a napíšu kalibraci, to znamená, když rozdělím ty částice po energetických úrovních tak, že jich tam mám N, což vím, a potom si řeknu, že při nějaké teplotě, když ji snižuju, tak mi makroskopický počet těch částic v prostoru hybností, prosím, kondenzuje do stavu s nulovou hybností, tak můžu tu teplotu vypočítat. A ta teplota, když ji vypočítám a dosadím tam hodnoty pro helium, tak vyjde překvapivě blízko té hodnotě, která je experimentálně pozorovaná. Tenkrát jsem měl za to, už v roce 1938, že to chce jenom trošku jako doladit a bude to všechno v pořádku, ale ono to tak jednoduché není. Protože tenhle ten přístup, jak jsem tady naznačil, to je přístup ideálního Boseova plynu. To je přístup takového plynu, kde energie je P na druhou lomeno 2 M a není mezi těmi jednotlivými konstituenty žádná interakce. Teoreticky by se dalo říct, že takový systém přejde do suprateku tého stavu, ale kritická rychlost bude nulová. Čili on nemůže být supratekutý, protože nemůže vlastně týct, protože má kritickou rychlost nulovou. Zase za chvilku vysvětlím, proč. Takže je to složitější, a protože helium je kapalina, kde jsou poměrně silné vnitřní interakce, tak ten přístup jako není možné pokládat za adekvátní. Také to bylo předmětem dlouhodobých sporů mezi jedním z největších gigantů fyziky 20. století, Lvem Davidovičem Landau a třeba Fritzem Londnem a dalšími teoretiky. Jedni tvrdili, že to tak je, jedni tvrdili, že to tak není a vyřešilo se to teprve až koncem minulého století díky tomu, že se ukázalo, že je opravdu možné získat Boseovu kondenzaci i v jiných systémech než heliu. Tenhle ten Fritz London byl právě tím, který takovýhle vztah odvodil a byl to zhruba asi půl roku potom, co ti pánové publikovali ty články v Nature, které jsem ukazoval. Teďka ještě, když si vzpomeneme trošičku na kvantovou mechaniku, tak víme, že v kvantové mechanice popisujeme částice pomocí vlnové funkce. Ta vlnová funkce má vždycky nějakou amplitudu a nějakou fázi. Ta amplituda nám říká, nebo kvadrát amplitudy nám říká, s jakou pravděpodobností v nějakém objemu prostoru dx, dy, dz najdeme tu kterou částici. Ta fáze obyčejně nemá valný fyzikální smysl, protože těch konstituentů tam má moc a ty fáze se vystředují. Ovšem, když si vezmu, že vlastně já mám nějakou makroskopickou vlnovou funkci a je tomu tak proto, že já musím vzít do úvahy takzvaný korpuskulárně vlnový dualismus. To znamená, že při pokojové teplotě já můžu ten atom helia považovat za kuličku a všechno funguje dobře. Když budu snižovat teplotu, tak de Broglieova vlnová délka roste. A já už nemůžu tu kuličku popsat mechanicky jako kuličku, ale musím ji popisovat spíš jako vlnový balík. A ten vlnový balík, když budu snižovat teplotu dál, tak se bude roztahovat a ty vlnové funkce se mi začnou překrývat. Až dojdu do nějaké kritické teploty, kde vznikne gigantická makroskopická vlnová funkce a kdybychom v téhleté místnosti třeba měli tady někde atom helia při té nízké teploty, tak vůbec nemá smysl jej uvažovat samostatně. Ten atom je vlastně rozmazaný po celé téhleté místnosti a já musím používat kvantovou mechaniku v makroskopickém měřítku pro popis vlastností takové supratekuté kapaliny. A ukazuje se, že tahle ta supratekutá kapalina by měla mít veličinu, která se říká cirkulace, což je vlastně integrál po uzavřené smyčce L od supratekuté složky, ten by měl být rovný nule, protože tu smyčku můžu stáhnout do bodu. A to je pravda, ale jenom v jednoznačně souvislé oblasti. Kdybych měl to helium třeba v nějakém toroidu, v takovém praclíku, tak protože nemůžu tu smyčku stáhnout do bodu, tak podobně jako v supravodičích
se mi tady tahleta veličina cirkulace kvantuje. V supravodičích, pokud si vzpomenete na přednášku kolegy Šporánze, tak se kvantoval magnetický tok. A to kvantum té cirkulace je na úrovni 10 na minus 7 metrů na druhou za sekundu. A vlastně je to kvanková konstanta dělená hmotou jednoho atomu helia 4. V případě helia 3, jak uslyšíme dále, tady nebude M3, ale bude tam 2M3, protože podobně jako supravodiči, konstituenty supratekuté části supratekutého helia jsou Cooperovy páry. A teď se může říct zhruba asi tolik, že ta kapalina je vlastně, jako bych řekl, tak chytrá, že sama do sebe vyvrtá díry, tím změní svoji topologii z jednoznačně souvislé na mnohoznačně souvislou a můžou z ní vnikat čarové singularity, které říkáme kvantované víry. Rozměr jádra toho kvantovaného víru je na úrovni jednoho angstrému a rychlost suprateku té složky, která cirkuluje kolem toho jádra, klesá jako 1/r se vzdáleností od osy toho víru. A teď je třeba velice zajímavý experiment, co se stane, když vezmete supratekuté helium a postavíte ho na gramofon, obrazně. Když vezmete vodu, skleničku s vodou a postavíte ji na gramofon, co se stane? Roztočíte gramofon a voda v té sklenice vytvoří krásný meniskus, protože ta voda se bude točit stejně díky konečné viskozitě s tou skleničkou a uvidíte krásný paraboloid na povrchu té vody. Kdežto člověk by řekl, že když tam postavím supratekuté helium, tak protože supratekuté, tak se vlastně nic nestane. Protože to supratekuté helium zůstane v klidu a bude se mi otáčet jenom ta sklenička. V roce 56 Osborne ukázal, že to není pravda. A že ten meniskus, který tam vzniká, je v podstatě stejného tvaru, jako je ten na vodě. Jenom s tím rozdílem, že když se podíváte blízko, tak tam vidíte takovéhle důlky. A je to proto, že tam vznikají ty kvantované víry, někde tam mřížka těch kvantovaných mírů, takováhle, která v podstatě imituje rotaci pevné hladky, tuhého tělesa. Ale samozřejmě, že může imitovat tu rotaci tuhého tělesa jenom na vzdálenostech, které jsou větší, než je střední vzdálenost mezi těmi jednotlivými kvantovanými víry. Takže makroskopicky všechno vypadá klasicky, ale mikroskopicky tomu tak není. Takže máme kvantované víry v supratekutém heliu. Ty kvantované víry v supratekutém heliu byly první vyfotografovány v roce 79 v Berkeley, to je skupina pana Dicka Packarda, a dělali to tak, že vlastně měli mřížku těch kvantovaných vírů a do těch kvantovaných vírů ze strany nastříleli jonty. Ty jonty se chytějí na ty kvantované víry a potom přiložíte vertikální magnetické pole, které vytáhne ty elektrony po těch vírech nahoru na stínítko a vlastně vidíte, jak to vypadá. Samozřejmě jste slyšeli už na té přednášce od kolegy Šmoranzera, že víry existují v supravodičích a trvalo to dlouho, až na počátku tohoto století se ukázalo, že můžeme přímo in situ v rotujícím heliu takovýhle víry nějakým způsobem vizualizovat. A to tak, že seženeme nějaké hodně malé částice, konkrétně v tomto případě je o malinkaté částice pevného vodíku, které si sednou na ty víry jako korálky na niť a vidíte krásně, jak tam ty kvantované víry tvoří tu vertikální mřížku. Teďka ten vír, to je vlastně jako struna. Představte si, že já mám strunu a tam má nějaký tah. Já na tu strunu můžu brnknout. Když to udělám s normální strunou, tak ta struna se rozezní, vznikne na ní vlna, buď běžící, anebo stojatá, a ta vlna také vyzve nějaký zvuk. To stejné funguje pro kvantovaný vír a na tom kvantovaném víru existují takzvané Kelvinovy vlny, které jsou cirkulárně polarizované, mají disperzní relaci jako k na druhou, kde k je vlnový vektor, omega je úhlová frekvence těch vln. A co je zajímavé, ty vlny se mohou šířit odsud, dejme tomu ke stěně a zpátky. Ty kvantované víry nemůžou začínat nebo končit jako v masívu té kapaliny, musí vždycky začínat buď na
stěně anebo na volném povrchu, nebo můžou existovat ve formě uzavřených smyček. A je tomu tak proto, že musí splňovat tzv. Kellinův teorém. A tyhle ty vlny se můžou pohybovat sem a tam, a když vemu vlnu, která je takhle polarizovaná, ona se mi odrazí, tak získám vlastně rovinou vlnu a ta rovinná vlna se mi bude točit a vlastně taková věc je to, čemu říkáme Kelvinova vlna. Tak teďka ty víry jsou kvantované, jak jsme řekli, v těch jednotkách, které jsou v hodnotě kappa, nebo si to můžete představit tak, že se vlastně kvantuje jako moment hybnosti v jednotkách přeškrtnuté a. Teďka můžeme počítat energii té jednotkové délky víru a tak dál a tak dál. A co je zajímavé třeba, tohle možná přeskočím, je, že když budete mít dva víry a ty budou takhle vedle sebe, tak ty víry, ten jeden bude v rychlostním poli toho druhého, takže vlastně takováhle dvojice krásně, spokojeně pojede vedle sebe až do nekonečna. To stejné se stane, když bude takovýhle vír u stěny, protože ve stěně bude takzvaný zrcadlový vír, který ho vidí, a zase ten vír krásně pojede směrem do nekonečna. A ty víry nemůžou vzniknout jen tak. Tam musí být nějaká kritická rychlost, při které ty víry vlastně vznikají. A ty víry můžou vznikat dvojím způsobem, buď takzvaně intrinsicky, anebo extrinsicky. Extrinsicky znamená, že už tam vlastně v vzorku toho mého helia už mám nějaké zárodky těch vírů. A jenom nějakým způsobem do nich dotlačím trošku víc energie a vznikne mi těch vírů hodně. Když bych mluvil o intrinsické nukleaci kvantovaných vírů, tak to je v tom případě, že bych uvažoval vlastně úplně čistý vzorek a tam by ta kritická rychlost byla velice velká, bylo by to někde na úrovni desítek metrů za vteřinu. Tak. A teď jsem vám říkal už, že vlastně to helium supratekuté můžeme popsat, jako kdyby to byla směs dvou kapalin. Normální a supratekuté. Z čeho to plyne? Nejlépe to plyne z takového experimentu, který provedl Elefter Luarsabovič Andronikašvili v Moskvě na popud Petra Loniči Kapici. A ten experiment vlastně vysvětlil Landau. O co šlo? Vemte si, že máte takovýhle torzní závěs, a na tom torzním závěsu máte spoustu tenoučkých hliníkových disků. Ty disky jsou hodně blízko u sebe. Proč hodně blízko u sebe? Protože když jsou hodně blízko u sebe a provádí nějaké torzní kmity, tak budou s sebou unášet i tu kapalinu, která je mezi nimi. Takže jejich vzdálenost mezi nimi musí být menší nebo srovnatelná s takzvanou penetrační délkou. Ta je pro helium při těchto teplotách někde na úrovni 0,1 mm. Pro vodu je to několik milimetrů. A zjistíme, že když budeme snižovat teplotu a měřit dobu kmitu takového torzního kyvadla, tak se v podstatě nebude měnit nad tou teplotou té lambda. A když přejdu tu teplotu té lambda, tak zjistím, že se měnit bude. A když ten experiment vyhodnotím, tak ho můžu vyhodnotit tak, že vlastně v tom bodě T lambda se mi ta normální složka začíná ztrácet, až někde zhruba pod jedním kelvínem už je ta složka v podstatě celá supratekutá. To znamená, že já mám jakoby směs dvou kapalin, které spolu mohou koexistovat. Každá z nich má vlastní rychlostní pole a ten pan Landau řekl, že dobře, bude to tak, ta hustota bude součtem normální složky a supratekuté složky, a můžeme pro ně napsat rovnice, které jsou v podstatě rovnice známé. Pokud si vezmete jenom tuhletu černou, tak to je vlastně Eulerova rovnice pro normální, pro ideální tekutinu. Tohleto je Eulerova rovnice pro normální, tohle je pro supratekutou. A protože normální má viskozitu, tak je tam ještě disipativní člen. Ale pak je tam tenhle ten coupling term, tenhle ten člen, který váže ty dvě rychlostní pole dohromady, který záleží na teplotě, na gradientu teploty. A ještě je tam tenhle ten člen, který je takzvané vnitřní tření a ten je přítomen jenom tehdy, když jsou tam ty kvantované víry. Proč? Protože já když hýbu těmi kvantované víry v normální složce, tak se mi fonony a rotony, které jsou vlastně ty kvazi částice, které tvoří tu normální složku, se mi rozptylují na jádrech těch kvantovaných vírů. Proto vlastně ta
vektorová pole už nejsou nezávislá, ale jsou vázaná takovýmhle způsobem. Tak. A teď si třeba představte, že nejjednodušší, co můžu udělat, je, že udělám takzvaný thermal counterflow, nebo protiproud normální a supratekuté složky. Zase jsem v supratekutém heliu, tady vemu nějaký obyčejný odpor, zahřeju to. Co se stane? Supratekutá složka poteče dovnitř, tadyhle u toho ohříváčku se mi přemění na normální složku a ta poteče proti. A vy si můžete představit, že tady v té kapiláře, tam je spousta šia, je tam spousta tření a tadyhle to vede ke vzniku kvantovaných vírů a turbulence a to je něco, co my se snažíme nějakým způsobem sledovat. Tak. Teď ještě pan Landau, já se u toho dlouho zdržovat nebudu, ten ještě předpověděl, že musí existovat takzvaná kritická rychlost pro supratekutost. Když si vzpomenete na přednášku kolegy Šporanzera, tak vám určitě říkal, že supravodiče jsou supravodivé jenom do té doby, než překročíte takzvaný kritický proud a potom se supravodivost rozruší. Stejně je to se supratekutým heliem. Když to supratekuté helium poteče rychleji než nějaká kritická rychlost, tak supratekutost bude zrušena. A dá se to vysvětlit na závislosti na disperzním zákonu v podstatě. Kdybychom měli ten disperzní zákon pro volné bozony, tak to by byla parabola P na druhou lomeno 2m. Ale pan Landau v podstatě uhodl v prvním, protože měl vynikající fyzikální intuici, že ten zákon bude vypadat takovýmhle způsobem, že tam jsou dvě části té disperzní závislosti, které jsou podstatné, a sice fonony a rotony. A vlastně tečna k tomu a její směrnice nám udává kritickou rychlost. A ta kritická rychlost pro helium je asi 60 metrů za sekundu pro rotony a zhruba 240 metrů za sekundu pro fonony. Ta kritická rychlost pro fonony vlastně znamená, jaká je rychlost zvuku heliu. Takže vidíte, že v tom kapalném heliu zvuk se šíří srovnatelnou rychlostí, třeba jako ve vzduchu, kde to je asi 330 metrů za vteřinu. Tak. Jenomže s těmi zvuky je to trošku složitější. Teď jsme si právě řekli, že vlastně to helium se stává ze dvou složek. Normální a supratekuté. Jak vám teď mluvím a vy mě slyšíte? Proč mě slyšíte? Protože k vám se šíří ode mne zvukové vlny, což jsou podélné zvukové vlny, hustoty a tím pádem se zvuk šíří. Takovýhle zvuk, kterému v tomhle případě říkáme první zvuk, existuje i v tom heliu a je tomu tak, že ta normální a supratekutá složka oscilují spolu, takže vlastně jakoby nic se nemění, jako kdyby oscilovala jenom jednofázová tekutina. Ovšem ukazuje se, že také je možný takový zvukový mód, kde ta normální složka osciluje proti té supratekuté. Když se tak bude dít, tak to vlastně bude vlna teploty, protože hustota zůstane pořád stejná. A normální složka nese veškerou entropii, supratekutá složka je bezviskózní a nenese žádnou entropii, takže vlastně jsou to vlny entropie, neboli vlny teploty, chcete-li, a jenom prostě ze setrvačnosti takovému zvukovému modu říkáme druhý zvuk. Ten druhý zvuk byl potom experimentálně nalezen už v roce 1944, nalezl ho v Moskvě Peškov a je to velice jednoduché. V podstatě vezmete topení, topíte do něj nějakým střídavým proudem na nějaké frekvenci omega a teploměrem potom naleznete teplotní vlnu, ale na frekvenci 2 omega, protože ten proud s frekvencí omega vlastně tam pouštíte energii s frekvencí 2 omega. Takže tam můžete krásně prověřit, že vám vlastně nekomunikuje jeden drát s druhým, ale že vlastně měříte na dvojnásobně frekvenci opravdu druhý zvuk. Ten druhý zvuk a první zvuk mají zhruba asi takovéhle vlastnosti. Jak jsem říkal, v limitě nulové teploty to asi 240 metrů za sekundu. Ten druhý zvuk, ten se samozřejmě šíří jenom pod teplotou toho lambda bodu, je podstatně pomalejší, asi 20 metrů za vteřinu a při teplotách kolem 1 kelvinu a pod něj vlastně roste a v limitě nulové teploty
by měl dosáhnout jistého limitu, který také předpověděl Landau ze své teorie. A to není všechno. Existuje takzvaný třetí zvuk ještě. Ten třetí zvuk jenom ho popíšu. Já už jsem vám říkal, že na povrchu té látky existuje tenký film a v tom tenkém filmu můžou také existovat podélné vlny. Ale protože ten film je velice tenký, tak ta normální složka je viskozitou jakoby přibitá k povrchu. Takže vlastně osciluje jenom ta supratekutá složka. Ale tam, kde je víc té supratekuté složky, tak tam je samozřejmě studeněji. Proč? Protože rho S ku rho N bude větší, to znamená teplota bude menší. To znamená, že tam, kde bude teplo, tam se mi to bude vypařovat a tady se kondenzovat. Je to takovýhle opravdu docela složitý kolektivní jev. Ještě existuje takzvaný čtvrtý zvuk, ten je v porazním prostředí. A ještě řekni, že to je takzvaný nulový zvuk, ale to už asi necháme. Já jsem teďka mluvil o heliu 4. A samozřejmě na začátku jsem předeslal, že ještě existuje ten izotop helia 3, který je podstatně v přírodě vzácnější. V přírodě se v tom normálním heliu 4 vyskytuje tak na úrovni asi 1 ppm. Takže se ze vzduchu nebo z kapalného helia těžko dá získat. A většinou se získával jako odpadní produkt při výrobě plutonia. Takže studená válka byla aspoň nějakým způsobem dobrá pro fyziku, protože nám vyráběla dostatečné množství helia 3, které dneska s odzbrojením je drahé a velice těžko ke koupi. Nicméně to supratekutost toho helia 3 je úplně jiná, než je supratekutost helia 4. Ta supratekutost helia 3 je daleko podobnější supravodivosti. Pokud se pamatujete ze supravodivosti z té přednášky od Davida, tak tam to bylo tak, že máte jeden elektron se spinem 1/2 impulsem P a druhý elektron na opačné straně Fermiho moře s impulsem minus P a spinem minus 1/2. Dohromady vytvoří takzvaný Cooperův pár, který má spin 0 a impuls 0, čili je to bozon. A ty bozony můžou už potom kondenzovat do toho základního stavu. V heliu 3 je to podobné, ale ne stejně. V helium 3 se ty atomy helia 3 párují pomocí do takzvaných equal pair stainů, to znamená do stejných spinových stavů. Takže ten Cooperův pár, který tadyhle vznikne v heliu 3, je vlastně takováhle věc. A vlastně ten jeden atom helia 3 krouží kolem toho druhého atomu helia 3, takže tam je také nulový orbitální moment, takže ta látka je daleko složitější, protože když si vezmete spinový prostor, tak máte spin 1, máte tři možné projekce, 1, 0, minus 1. Když vezmete orbitální prostor, máte také tři možné projekce, 1, 0, minus 1. Takže vlastně parametr uspořádání, který pro helium 4 je vlastně skalár, tak pro helium 3 je to matice 3×3, ještě k tomu komplexní, takže teoreticky může vzniknout až 18 jako supratekutých fází, které jsou různé. Z nějakých příčin, o kterých nebudu mluvit, některé z nich vzniknout nemůžou, protože jsou energeticky nestabilní, ale těch fází existuje několik a ten fázový diagram je tady. Tohle je normální fáze. Teď se dívejte jenom na tuhletu přední stěnu. Tady mám teplotu, ale všimněte si, že není v kelvinech, ale je v milikelvinech. To znamená, že to helium 3 přechází do supratekutého stavu, ale při teplotách zhruba 1000× nižších, než je tomu u helia 4. A když zvýším tlak, tak zhruba při tlaku vyšším než nějakém kritickém nejdřív přijdu do takzvané fáze A, a potom do fáze B. Ty se liší tím, že v té fázi A jsou jenom projekce spinu určité a v té fázi B jsou také určité projekce, a to bychom se dostali už potom do příliš detailní diskuze. A můžu k tomu říct asi tolik, že třeba nevíme, jak to přesně vypadá třeba v neutronových hvězdách. V neutronových hvězdách, jak víte, ty neutronové hvězdy jsou pozůstatky normálních hvězd, které se gravitačně hroutí a má se za to, že pod nějakou krustou, která je zhruba kilometr silná, existuje supratekutá
tekutina, jednak protonová, jednak neutronová. A ten výzkum supratekutosti izotopů helia a i těch dalších látek, o kterých jsem se moc nezmiňoval, tak by mohl pomoci tomu, že vlastně pochopíme, jak to s těmi neutronovými hvězdami a tak dále vlastně je. Já nevím, jestli mám ještě čas, jestli ještě můžu mluvit dál, nebo jak to chcete. Klidně ještě čtvrt hodiny můžete. Tak my se vlastně zajímáme o kvantovou turbulenci a to je náš denní chleba a to nás živí. Ale turbulence jako taková, bych měl začít asi od ní, to je vlastně poslední nevyřešený problém klasické fyziky. A ta turbulence, její základní vlastností je to, že existuje na obrovské škále délkových měřítek. Od škály měřítek, dejme tomu 10 na 20 na úrovni galaxií, přes takové ty zemské, až po právě těch 10 na minus 10 nebo 1 angstrem, což je rozměr toho kvantovaného víru value 4. Obecná teorie turbulence neexistuje. I když ji lidé studují opravdu intenzivně už od dob Leonarda da Vinciho. A tadyhle tenhle ten obrázek, aniž bych zacházel do přílišných podrobností, tak krásně slouží jako jakási definice turbulence. Že vlastně tady máme velké víry, ty velké víry unášejí sebou a natahují a roztahují malé víry a že vlastně to vypadá jako krásné vlasy ženy, ta turbulence, a prostě se stává anglicky z takzvaných eddies, česky říkáme z vírů, a ty víry mají jako různou velikost a ty velké víry se postupně roztahují a zmenšují, prochází takzvanou Richardsonovou kaskádou, až se stanou tak malými, že jejich energie zmizí díky konečné viskozitě. To studium je určitě zajímavé, aspoň třeba pro toho strážce majáku, který je tady. A když máme historii té hydrodynamické turbulence, tak první, kdo vlastně se zajímal o hydrodynamiku seriózně, byl pan Leonhard Euler, což byl Švýcar, ale tuhletu rovnici napsal, když byl v Petersburgu. A ten vlastně napsal Newtonův zákon pro částici tekutiny. Prostě uvědomil si, že když ta částice tekutiny se pohybuje, tak se přitom taky deformuje. Takže místo normální derivace musíte užít takzvanou hmotovou derivaci. Pak přišli pánové Navier a Stokes a ty zjistili, že je velice důležité, že dochází k disipaci energie. A pan Reynolds, velikán turbulence, si uvědomil, že strašně důležitý je poměr té zelené k té modré těch termů, to znamená toho inerciálního pohybu ku té disipaci. A tohleto číslo, které je z podstaty věci bezrozměrné, když je menší než jedna nebo hodně malé, tak vlastně máme laminární proudění a když překročí určitou kritickou mez, tak máme turbulentní proudění. A co se týče té turbulence, tak největším velikánem v oboru turbulence asi byl zřejmě Andrej Nikolajevič Kolmogorov, který jeho dvě nejznámější práce jsou takzvané K41 a K62. To je takhle známo v té turbulentní komunitě. Ty dva články jsou asi ze všeho nejpodstatnější pro turbulentní jako výzkum. A co je podstatné je, že míru intenzity turbulence můžu vyjádřit buď tím Rayleighovým číslem, teda Reynoldsovým číslem, anebo když to mám, dejme tomu, takzvaný Biwanci drivel, neboli když to bude termálně excitovaná turbulence, tak je tam takzvané Rayleighovo číslo. Tadyhle tohle je koeficient neplodní roztažnosti, termální difuzivita a kinematická viskozita. A když si vezmete, chceme porozumět nějakým přírodním jevům, tak pro přírodní jevy jsou ty Rayleighova a Rayleighovo čísla strašně vysoká. A v přírodě to tak je a v laboratoři to neumíme. Ale můžeme se o to pokusit. A nejlepší je, když si vezmeme takovou látku, která má co možná nejnižší kinematickou viskozitu, nebo co možná největší poměr alfa lomeno ni kappa. A když si vezmeme helium 1, anebo helium 2, anebo heliový plyn dokonce, tak vidíte, že můžu vodě nadat až 8 řádů. To znamená, že je daleko výhodnější provádět kryogenní experimenty, třeba s těžkým heliovým plynem, nebo s kapalným helium 1, anebo i se supertekutým helium 2, a můžu nějakým způsobem přispět k výzkumu turbulence. Takže dejme tomu, když vezmu teplnou konvekci v gravitačním poli, když mám ideálně dvě vodivé desky,
které jsou v gravitačním poli, tu spodní zahřívám, tu vrchní držím na konstantní teplotě, tak zjistím, že ten teplotní profil nebude takovýhle lineární, ale že tady budou jako dvě mezní vrstvy a mezi nimi v podstatě bude tepelný zkrat, téměř. Tam je ještě důležité takzvané Prandtlovo číslo. A teď je tady celá jako věda za tím, jakým způsobem se bude efektivita tepelného přenosu škálovat s tím Rayleighovým číslem. Ta efektivita tepelného přenosu se vyjadřuje pomocí takzvaného Nusseltova čísla. A to Nusseltovo číslo není nic záhadného, to nám prostě říká, kolikrát je ten turbulentní proces přenosu tepla efektivnější, než kdyby k tomu přenosu tepla docházelo pouhým vedením. A to Nusselt se nějakým způsobem jako škáluje s Rayleighem a to je celá věda. A my se tomu věnujeme, už jsem se tomu věnoval před lety a teď se tomu věnujeme ve spolupráci s Ústavem přístrojové techniky. A ukážu vám jenom jeden graf. Ten vypadá jako velice nudně a nezajímavě. Do té doby, než si všimnete, že tady je Rayleighovo číslo, že tady je 10 na 6 a tady je 10 na 17. V jednom jediném experimentu dokážeme při nízkých teplotách jako pokrýt 11 řádů parametru a nějakým způsobem to udělat in situ všechno. Čili to je fantastická věc. Já o tom nebudu mluvit dál, protože bych zašel do velkých podrobností. Ale řeknu jenom tolik, že když mám jako klasickou turbulenci, tak v klasické turbulenci je to vždycky tak, že ta energie vstupuje do té turbulence na nějakém velkém délkovém měřítku, do těch velkých mírů, jak jsme třeba viděli, jak se tam vlévá ta voda na tom obrázku od pana Da Vinciho. A potom existuje takzvaná Richardsonova kaskáda, kde se vlastně vždycky ten vír dělí na menší vír, na menší a ještě na menší. A když mému škálově závislé Reynoldsovo číslo, tak tam, kde je na úrovni jedničky, tak tam dochází k vaské disipaci a vlastně ta turbulentní energie mi přejde v teplo. Ale v supratekuté tekutině, pro jednoduchost v limitě absolutní nuly, kde nemáme tu normální složku, to tak být nemůže, protože já nemám žádnou viskozitu. Takže co se vlastně děje? Ukazuje se, že já můžu tuhletu Richardsonovou kaskádu pozorovat v tom případě, když mám ty víry, které jsou mnohem větší, než je střední vzdálenost mezi těmi kvantovanými víry. Jako kdybych se na to podíval rozvostřeně, tak vlastně ty víry nevidím a všechno se mi jeví jako klasicky. A když zmenšuju a zmenšuju délkové měřítko, tak najednou jsem na úrovni, kde už jsem na vzdálenosti mezi těmi kvantovanými víry. Ale není tam žádný disipační mechanismus. Co s tím? Tak se ukazuje, že existuje takzvaný další kaskádový mechanismus pomocí Kelvinových vln. Že po těch Kelvinových vlnách, po jednotlivých těch vláknech, se ta energie transformuje k vyšším a vyšším frekvencím, až do takových frekvencí, že v heliu 4, jak jsem vám říkal, že mrknu do ten kvantovaný vír, se mi vyzáří fonony, čili zvukové vlny. Čili ta konečná destinace, nebo konečný osud té turbulentní energie je v tom supratěku té kapalně v podstatě stejný jako v klasické turbulenci, protože když se mi všechno termalizuje, tak vlastně dostanu o něco teplejší helium. Jak to vypadá? No vypadá to zhruba takhle, když vezmu jako tu normální a supratekutou složku, které by tekly ve svislém směru proti sobě, tak ta kvantová turbulence je vlastně takovýhle propletenec těch kvantovaných vírů. A to je poměrně hezká věc. Proč? Protože když srovnám klasickou a kvantovou turbulenci, tak vím v té klasické turbulenci, že mám problém, protože ty víry jsou topologicky nestabilní, je velice obtížné identifikovat a ta cirkulace není stejná pro každý ten vír, ale může se libovolně měnit. Kdežto pro ty kvantované víry, ty jsou všechny topologicky stabilní, platí pro ně ten Kelvinův teorém, jak jsem říkal. Všechny mají stejnou cirkulaci, platí zákon zachování cirkulace a proto můžu říct směle, že v limitě absolutní nuly alespoň je kvantová turbulence jednodušší než klasická turbulence, ale pouze v limitě nulové teploty. Protože každý ten vír mohu matematicky přesně popsat a možná,
že studium takovéhle turbulence nám pomůže k pochopení posledního nevyřešeného problému klasické fyziky, klasické turbulence. Ale to je pravda jenom v té limitě absolutní nuly. Protože i ta normální složka toho helia si ji můžu představit jako tekutinu, která také může být turbulentní. A pak mám naopak situaci, která je ještě složitější, protože mám jakoby dvě turbulence. Jedna se pere s druhou. Ta kvantová ve formě toho propletence, neboli anglicky tanglu, těch kvantovaných vírů, a ta se nějakým způsobem musí koexistovat s normální turbulenci v té normální kapalině. My umíme tu kvantovou turbulenci sledovat. My umíme například vytvořit laserový jako podsvit, vytvoříme takový laserový šít a máme malinkaté částice, buď deutéria, nebo vodíku, nebo hydridu deutéria. A ty částice se mohou na těch kvantovaných vírech zachytit. Jako je to třeba vidět tadyhle na tom obrázku. Počkejte, já jsem to... Proč to nejde? Nevím, proč mi to nejde. Prostě ta částice se může na tom kvantovaném víru zachytit a ještě vytvoří kolem sebe Kelvinovy vlny. A právě díky tomu, když se podíváte na ten protiproud normální a supratekuté složky, tak je fantastický, když se na to podíváte, že některé ty částice plavou s tou supratekutou složkou směrem dolů a některé ty částice s normální složkou směrem nahoru. Takže to je jasný důkaz toho, že opravdu fyzicky to je tak, že mám ty dvě složky a když se ty částice chytějí do těch kvantovaných vírů, tak jdou s těma kvantovanými víry jedním směrem a když se nechytějí, tak jdou díky Stokesově jako mechanismu s tou normální složkou. Jako můžeme, dejme tomu, studovat trajektory těch částic a tak dál, nebo můžeme použít techniku, které říkáme tlumení druhého zvuku. Já už jsem vám říkal, že ten druhý zvuk se rozptyluje na kvantové turbulenci, takže my to můžeme dělat tak, že vytvoříme stojatou vlnu druhého zvuku a pomocí toho můžeme měřit, kolik tam je kvantovaných vírů v takovém nějakém kanálu pomocí takových čidel druhého zvuku. Takže když tam turbulence není, tak máme nějaký signál, když tam ta turbulence je, tak nám klesne ten signál a potom nějakým způsobem relaxuje a podle toho třeba já vidím, jak se ta turbulence rozpadá. Aniž bych zacházel do detailů, tak můžu říct, že třeba jsme se věnovali i studiu takzvaných záporných tlaků, což je taky zajímavá věc. Ale protože už mluvím dlouho, tak jenom řeknu, že jsme třeba viděli kavitaci a možná, abych vás už déle neunavoval, že vám poděkuju za pozornost a za to, že jste přišli a že máte o fyziku nízkých teplot zájem. Děkuju za pozornost. Já děkuji za zajímavou přednášku a teď můžeme tedy zahájit diskuzi, takže pokud má někdo nějakou otázku, tak se může přihlásit, ano. Vy jste uváděl ten termospínač, že když je tam ten hliník supratekutý, tak je tam jakože je nevodivý tepelně. Většinou tu teplotní vodivost spolujeme i s elektrickou vodivostí. Ano. Ale v tomto případě to tak není, protože tady ten hliník je v supravodivém anebo v normálním stavu. Jo? A je to tak, že vlastně ty normální elektrony, které normálně vedou teplo v normálním kovu, tak vám vlastně kondenzují do těch kuprových párů a když teplota je o hodně nižší, než je teplota přechodu do supratekutého stavu, tak se vlastně tenhle ten kanál vypne a ten supravodič efektivně se stává izolátorem. V podstatě přestane tepelně vodit, dá se říct. Jako vypne se ten elektronový kanál přenosu vodivosti. Málo. Ano. Já mám velmi primitivní dotaz. Rozumím tomu správně, že i u těch kuprových párů částic helia 3 dochází k té vazbě výměnou fononů? Tam je to trošku složitější, já jsem o tom nechtěl mluvit, protože by to vyžadovalo trošku delší diskuzi, ale právě v supravodivosti je to tak, jak vám asi vykládal kolega Šporanzer, že vlastně interakce těch dvou elektronů musí být přitažlivá.
protože první, kdo o tom mluvil, byl pan Cooper, který zjistil, že je-li nestabilita ve Fermiho moři taková, že interakce je přitažlivá, tak vám vznikne tendence vzniku Cooperových párů a je možný v nich supravodivosti. V kovech se to vysvětluje tak, že máte jakoby jeden elektron, který proletí mřížkou, ten vlastně jakoby spolarizuje své okolí, protože ty jonty jsou těžší, tak se stáhnou jako do jednoho místa a to jedno místo jakoby přetáhne ten druhý elektron. Ono to tak ve skutečnosti není, ale jako stačí to na takové pochopení aspoň o co kráčí. V tom heliu 3 to takhle být nemůže, protože jde o kapalinu. Tam není žádná mřížka. Ale v heliu 3 existují magnony nebo paramagnony. To jsou tlumené vlny spinové hustoty. A ty tlumené vlny spinové hustoty v podstatě fungují jako ten prostředník, přes kterého ten jeden atom helia 3 interaguje s druhým atomem helia 3. Takže není to jako přes mřížku, jako to je v případě supravodivosti, ale přes magnetické vlastnosti, protože atom helia 3 je vlastně magnetický, protože má nulový spin, je to vlastně magnetická kapalina a ten mechanismus je tam jiný. Děkuju. Jak vzpomínáme to helium 3, tak mi napadá, že to helium 3 jako je takový nedostatkový a drahý, takže až budeme na měsíci častěji, tak pro vás potom bude dost helia 3. Údajně tam na povrchu je hodně, protože magnetické pole nemá, to slunce ho tam vyzařovává neustále kvanta, jak možná tuny, že jo? Já si nejsem jistý, že na měsíci je nějaké helium 3, nikdy jsem o tom neslyšel. To helium 3 i helium 4, protože má vlastně ty jednoatomové molekuly, tak je strašně špatná věc, že když nám uteče do vzduchu, tak vlastně uteče i ze zemské atmosféry, protože difunduje pryč. Ono, i to kapalné helium, i to plynné helium, má vlastnosti, že difunduje velkým způsobem. Třeba když máte skleněný kryostat a ten skleněný kryostat necháte na pokojové teplotě a necháte tam v něm helium, tak jako to sklo ho neudrží. Po čase jako změkne, takzvaně to znamená, že to helium proniká stěnami a jako má fantastickou difuzní schopnost. Ale co se týče toho helia 3, tak tam byla ještě daleko větší, nebo bylo daleko jedno větší nebezpečí. A sice, jestliže helium 4 má téměř nulovou jako schopnost zachycovat neutrony, tak díky tomu, že helium 3 jako je magnetické a má nulový spin, tak má velikánskou schopnost zachycovat neutrony. A uvažovalo se třeba ve Spojených státech, že ve všech přístavech vytvoří z helia 3 detektory, které by byly schopné naprosto spolehlivě zachytit, když tam někdo bude pašovat nějakou jadernou zbraní, protože bude krásně detekovat neutrony, které se přitom vždycky vyzařují. Ale ukázalo se, že toho helia 3 není tolik, aby se to dalo zrealizovat, tak naštěstí jako toho helia máme ještě jakž tak dost. Na toho helium 3 já se vám ani neříkal, jak se získává. Helium 4 se získává většinou ze zemního plynu, protože jsou místa na světě, my ho kupujeme většinou buď z Polska, anebo v CERNu ho kupují z Alžírska, ale tam to teď nějak moc nefunguje. A nejlíp jsou na to ve Spojených státech, kde jsou v Texasu určitá místa, kde ten zemní plyn obsahuje až několik procent helia. A když ho zkapalníte, tak vlastně ten zbytek toho plynu, tam už je hodně velké procento helia a dá se používat velice dobře. Ale nemyslete si, že to helium 4, že se většinově používá třeba pro experimenty a pro fyziky, to vůbec není pravda. Ono právě díky tomu, jak jsem říkal, tak je ve Spojených státech natolik laciné, že ho vlastně používají jako pro sváření v ochranné atmosféře. To znamená, jako běžně u nás používá CO2 nebo argon, tak tam používají helium. A další jako velikánská spotřeba helia 3 je na hledání netěsností třeba u raket nebo když byly raketoplány, tak celý ho ofukovali. Prosím? Ale i u sudů třeba i tady. I sudů, ano, funguje to. Ústí nad Labem testují sudy heliem. Dá se to všechno dělat, ale je to poměrně drahá věc. Jenom byste měli představu, možná, že zajímavé pro vás bude, já dělám jako fyziku nízkých teplot zhruba asi 40 let a vždycky platilo to, že je taková mnemotechnická pomůcka, že kapalný dusík stojí zhruba tolik, co mléko, kapalné helium stojí zhruba tolik, co nějaký dobrý tvrdý alkohol. Když to bylo v Rusku, tak to byla vodka. Když to bylo v Americe nebo v Anglii, tak je to buď bourbon, nebo dobrá skotská. A helium 3 je zhruba stejně drahé.
až na to, že o stejnou částku stojí litr plynného helia, které vlastně je 700krát méně, protože litr kapalného helia vám udělá pro helia 4 asi 700, u helia 3 asi 900 litrů plynného helia. Takže takhle ty ceny fungují už velmi dlouhou dobu a tak, jak se zdražuje helium, tak se zdražují i ty alkoholické produkty a vypadá to, že tahle ta mnemotechnická pomůcka utěšeně funguje nadále. Já jsem jenom chtěl říct, že v té raketové technice se to helium používá ještě z jednoho důvodu a to je, že se špatně rozpouští v kapalinách, takže se nerozpouští v palivu, takže se s ním tlakují nádrže. Jo, že to je, jako ono se bez něj moc toho dělat nedá, kdyby tam člověk dal oxid uhličitý, tak z toho má sodovku. Jo. Samozřejmě, jako to helium má jako spoustu využití ve všech možných jako oblastech fyziky a i techniky. A já jsem se snažil vlastně hlavně mluvit o tom, co to helium představuje pro fyziku nízký tepl. Další otázky? Jen takovou historickou. Měla některá z těch populárních vlastností typu supra tekutost nebo chování těch zvuků předpověděná teoreticky předtím, než se objevila, nebo se to nejdřív ano, experimentálně například objevilo? Například druhý zvuk jako předpověděl Landau předtím, než byl teoreticky objeven. Ano. Například je teďka pořád ještě platná předpověď, že při dosažení určitých experimentálních podmínek by směsi helia 3, helia 4 měly být supratekuté, ale ne v tom smyslu, jak jsem říkal, že je ve směsi supratekutá jenom ta složka helia 4, ale i složka helia 3 by měla být supratekutá. A to byl takový, řekl bych, zlatý grál pro nízkoteplotní fyziky. A mnohá léta, dlouhá léta se v heliu, se v Helsinkách, pardon, snaží tenhle ten experiment provést. Teďka se to dělalo adiabatickou vlastně krystalizací helia pevného. Dosáhlo se velice nízkých teplot, ale zatím to ještě nefunguje. Zatím bohužel jako supratekutá směs helia 3, helia 4 nefunguje a dneska už nás to tolik nemrzí, protože třeba v těch Bose-kondenzátech nebo v systémech Bose-Fermi, těch některých oblaků vzácných plynů a jiných látek, tak se dá dosáhnout těchto vlastností jinak. Tady je další otázka. No, já jsem se chtěl zeptat na takovou docela obligátní, jestli byly aspoň nějaké úvahy o nějakých aplikacích průmyslových supratekutosti, že u supravodivosti je to jasné, to s tím se pracuje, ale u supratekutosti o ničem nevím. Byly. A dokonce jsem podepsal na jednom článku, když jsem kdysi pracoval v Americe u pana profesora Donnellyho. Tam jsme navrhovali, že by mohly být tanky na tažení modelů lodí a tak dál. A je tomu tak proto, že když budete mít, dejme tomu, nějaké zkoušky třeba ve vodě nějakých modelů, tak nemůžete dobře nějakým způsobem vyjádřit poměr všech bezrozměrných čísel, které jsou proto důležité. Třeba Freudova čísla, Richardsonova čísla, já nevím, podle toho, třeba dejme tomu pro vlnovou turbulenci, pro to, jak vám uniká energie a tak dále, a tak dále. Když to v tom supratekutém heliu, díky tomu, že můžete měnit teplotu a měnit vlastnosti toho kapalného helia, stačí helium 1 nebo i helium 2, tak můžete vlastně dokázat to, že když budete mít velice přesný model, buď lodi, anebo letadla, tak můžete velice přesně jako namodelovat reálnou situaci, jakou třeba bude mít já nevím, obří Boeing nebo Airbus ve vzduchu. Je to asi zhruba 1:50. Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste se tu zmínil úplně v jedné větě o supratekutosti jiných plynů. Jestli s nima taky pracujete? Ne, nepracujeme, protože teoreticky ty mají z tohoto hlediska jednodušší, protože ta fyzika je tam jenom jedna a jako dá se překlopit z jedné části nízkoteplotní fyziky do druhé, ale pro experimentátor je to něco úplně jiného. Vlastně ta experimentální aparatura pro práci s těmi jinými systémy, dejme tomu s 1H, anebo 23 natrium, nebo 87 rubidium, tak ty aparatury jsou úplně jiné a jsou to v podstatě takové aparatury, které, dejme tomu, když se na to podíváte, tak to vypadá jako optická aparatura na obrovském optickém stole,
milion laserů, zrcátek a tak různě. Můžete, dejme tomu, tím oblakem míchat třeba laserem, laserovým poprskem, říkají tomu laserová lžíce a tak dál. Já to teda sleduju, když můžu, ale u nás na to nemáme ani podmínky a ani prostředky, abychom tenhle ten výzkum teďka začínali. Nejbližší je v Salzburgu, mají velmi dobrou v Innsbrucku a v Německu a také v Curychu, co se týče Evropy. Jinak jako vynikající odborníci jsou na JILA v Americe, na MIT, tam je například profesor Ketterle, který zůstal za tyhle ty věci Nobelovu cenu, a také kolega Shin, který je v Jižní Koreji, který je taky vynikající přes tyhle ty věci. Vzpomněl jste, že helium-3 se chová jako fermion při těch nižších teplotách. A v rámci standardního modelu, myslím, fermiony se dělí na leptony a kvarky. Kde vy jste ho tam dal? To nejde už. Tohle to tady mluvíme o atomu helia-3 a to, co vy máte na mysli, to jdete ještě do další substruktury a o tom jsme se dneska jako vůbec nebavili. Takže on jako se takhle tam nezařazuje. Když máte ten jeden proton nebo jeden neutron jako toho helia-3, tak potom můžete jít dál do subjaderné fyziky a můžete se bavit o věcech, které máte na mysli, ale to my neděláme. Jasně, děkuji. Nějaká další otázka? Otázka bude asi trošku hloupá, ale jste tu mluvil o těch jiných plynech. Existuje nějaká teorie na to, že by existovaly supratekutý plyny, které jsou ze sloučenin, že je to třeba metan, nebo já nevím, nějaké takováhle věc, vůbec jako... No, nejsem si jistý, že něco takového existovat bude. Nevím o tom. Jako za mého brožovaného života se vždycky lidi snažili, aby co možná nejvíc ochladili vodík třeba. Chtěli to dělat takovým tím klasickým kryogenním způsobem. Já si pamatuju mnoho konferencí, na kterých jsem byl, kde experti třeba z Finska, pánové Jákola a Numila, vždycky referovali, že se opět dostali o půl oktávy nebo o jednu dekádu níž a zatím žádná supratekutost nebyla. Tam je vždycky problém s tím, že ten vodík chtěl rekombinovat a vždycky vytvářel molekulu vodíku a bylo strašně těžké jako s ním experimentovat v atomárním stavu. Takže o jiných plynech, jako si, ale může to tak být, ano, samozřejmě máte teďka supravodivé a supratekuté teda ty oblaka, nebo ta oblaka těch všech možných plynů, a je to třeba rubidium 87, nebo to je nátrium 23, a nejsem si jist, že by tam byla nějaká sloučenina. Aspoň nevím to, jako, že bych vám mohl tady odpovědět. Tak, ještě nějaká otázka? Pokud ne, tak bych se chtěl ještě omluvit za to, že jste mě možná špatně slyšeli, obyčejně mluvím o něco lépe, ale dneska jsem stál ještě na antibiotikách a snažil jsem se, ale jak to šlo, tak to šlo, takže se omlouvám.